tenhle okénko už všichni známe. Tak, a tohle je skutečně konec. Ale já ti odpustím. Thank you.
No a teď on zničí bariéru. Takže se konečně monster dostanu na povrch. Tohle mě vždycky tak dojme. A myslím to vážně. Poprvé jsem, když jsem to viděl, tak jsem propukl v takový lehký pláč, dalo by se říct. Nevím, asi jsem citlivý. Thank you.
se jdeme rozloučit. Ale ne s vámi, napřed se všemi mými přáteli tady, který jsem si za tu dobu nadělal. Na řadu papirus. Thank you.
tolik k mým přátelům. Je čas vyjít na zářený povrch zapadajícího slunce. Sakra. Nebo spíš možná vycházejícího. Tak co pak budeme dělat? Zůstaneme s ní? Jo, zůstaneme. No, tolik k Undertaleu, teď se ještě pojáme na kredity.
No a posléze se s váma rozloučím taky. Ale jak říkám, teď si řekneme ještě titulky. Ducha člověk musí mít prostě rád. Kringa. Roste ta hlava. Mama!
Zajímavé, že jsem to zase dohrál v noci, takže se to docela hodí. Tak to máme konec Undertale'u a... No. Já doufám, že se vám hra líbila. Doufám, že jste to se mnou vydrželi až do konce. Vy, co jste se podělali jenom část. Nevadí, ale... Já jsem vám všem moc vděčný za zhlédnutí, za to, že jste podpořili mý tvorbě. A že především se vám líbila hra a... Celkově ve vás to zanechalo nějaký dojmy. Pokud jste samozřejmě už hru viděli, někdy předtím, nebo jste ji sem hráli, tak samozřejmě to je jenom dobře. Tohleto video má vás víceméně podpořit, rozhodnout, má podpořit to vaše rozhodnutí v tom si zahrát tu hru, takže já věřím tomu, že jsem se snažil vám ukázat ty co nejlepší aspekty z té hry a jo, tohleto byl můj pacifistický konec. Budu ještě přemýšlet nad tím, jestli bych udělal i Genocide Run, ale tím si nejsem úplně jistý. Že by to bylo v nejbližší době, takže... Jo, já si myslím, že nám to zatím vyšlo všechno perfektně a... Díky, že teda sledujete ty videa a pokud se vám to líbilo, tak to video lajkněte. Jakýkoliv z nich samozřejmě. A nebo můžete dát koment, že jo, což se nevylučuje s tím lajkem. Jak můžou být jak negativní, tak pozitivní, já se vždycky z kritiky, že jo, dozvím něco novýho. A můžu pak upravovat ty videa tak nějak, aby byly srozumitelnější nebo víc k obrazu vašemu. Takže tak, no. No a kdybyste chtěli mě hodně, nebo respektive více podpořit, tak ještě můžete dát. Můžete dát odběr, anebo se přihlásit na mojí stránce Super T-Guy na Facebooku. Tak jo, já si myslím, že tohle bude pro dnešek. Pro tohle video, celkově pro tohle ode mě všechno, prozatím. A já doufám, že se ještě, nebo respektive, že ještě něco natočím a zase na viděnou, naslyšenou a tak dále. Tak jo, dobrou noc a... Ahoj.